Ty jsi spadnul a podělal ses. Možná. Možná to zní trochu naprázdno, ale co kdyby. Přivoňme si, ano. Čmuchy, čmuchy. Každý má rád svou vůni. Nemám pravdu, je to kouzelný. Dobrá, analyzujme. Je to cítit po mrkvi a zvratcích. To by mohlo uvěznit i červa. Jsem cítit jako mršina spařenýho a hodně nemocného osla. Dokonce i smraďoch by řekl, že to smrdí. Víte, když jdete po schodech bytu a v každém patře čucháte, co ostatní vařej, říkáte si, vaří tohle nebo mý hovno? A tady je moje plína. Vytlačil jsem to brzy. Nechal jsem tam pro vás malý poupátko. No jo, tohle vám asi moc vonět nebude. Ty jsi ale opravdu moc tlustý parchant. Víš, tohle zraňuje moje city. Zkoušel jsem dietu, chápej. Kdo je tvůj přítel? Rád bych si vyrazil s touhle pipkou. Připadám ti sexy. Podívej se na moje kozy. Zavři hubu. Dobrá, to by snad stačilo. Dobře. Dostal jsi mě, nedá se nic dělat. Bezva. Moje bradavky. To je bolest. Je! Není to snad okouzlující, jeden z drátů se přetrhl.